Dobré dopoledne, vážení posluchači. Je středa 13. července, to znamená, je 10 hodin a 5 minut, to znamená, že je tady pořád na place. Dneska to řeknu poprvé s Pavlem Nečasem a mým dnešním váženým hostem a pro mě obzvlášť je hokejový útočník Martin No Time. Tedy česky Martin Nečas. Martine, ahoj. Zdravím všechny. Jsem moc rád, že si přišel, že máme stejný příjmení. Jak ti říkají vlastně? Říkáš si někdy no time, jako že hraj za Caroline Hurricane's, to jsem zapomněl říct. Říkají ti no time, nebo jakou máš vlastně přezdívku na ledě? Hele, tak já jsem tam měl přezdívku. Uh, zašlo to tím, že jsem měl přezdívku Junior, protože jsme vlastně měli jeden, jednu klukovi, glu, se říkala Marty, a, jelikož, a v angličtině se většinou říká, Kortěm Evropanům se říká po první jménu, tak uh, mi říkali první rok junior, a to se mi tak úplně jako říkali, co, co to je, tak... Uh, no jsi byl junior taky, No, jim. byl jsem, no, tak bylo mi 19 nebo nějak mm. tak, takže, uh, ale od dalšího roku mi začali říkat, normálně mi začali říkat Neči. Neči. Což, uh, takhle, takhle mi tady říkají kluci, kluci v Česku. Trošku jim to trvalo, než, než se naučili, jak, jak to správně říkat, ale... ale... Nikas, Ní, ti no, říkali třeba níkes, níkes, tam, tam je to, Martin Nikas. No a my říkají Nikas, Nikas, nevím, celkově. <laughs> jako... A už si zvykli za na nečas, to znamená neči. Jo, jo, přesně, přesně, takže teďka jo, už, už, mě, už, mě, už na mě volejí správně. Protože u sportovců to musím podotknout, když někdo zařve Martine, že tak se otočí šest Martinů v týmu, <laughs> takže si každý říká tou zdrobnělinou toho, toho příjmení a je teda pravda, že když se mi občas přihodí hrát s hokejistama hokej, tak na mě řvou taky neči, takže normálně v Americe ti říkají neči. Jo, jo, teďka, tu už tuhle sezónu se to už naučili víc, takže každý, každý mi říkal nějak tak, ale určitě samozřejmě tam vždycky nějaký o jeden který mi říká jinak, ale, ale, tak to už máme takhle hokejisti celkově mezi se sebou, že máme takový různý, různý, přezdívky podle nějakých, já nevím, podle nějakých momentů, co se nějak, co se nějak staly, ale, ale většina, většina mi říká neči. Když jsme u těch men, tvůj tatišek, já říkám tatišek, protože můj malý syn mi říkal tatišku, <laughs> se mi to strašně líbí, se jmenuje Martin. Tvoje mamiška se jmenuje Martina a ty se jmenuješ Martin, takže když někdo zařve Martine, Martino, tak se otočíte všichni tři? No asi jo, no. jako máme to, je to, je to zajímavé, takhle máme naštěstí, naštěstí se není Martina. Anet. Je, je Aneta, takže uh, říkám, šlo to takhle, uh, asi, asi, Kdybych, kdybych měl manželku Martinu, tak bych asi svýho syna nepojmenoval Martin, ale jak říkám, to bylo, to bylo na nich a, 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 a je to tak, ale, ale nějak, nějak jsme se na to zvykli. A Aneta se vinuje, tvoje sestra, nějakému sportu? Věnovala se, když byla menší, nějak tak jako se věnovala všem sportům, musím říct, že na všechno byla i docela šikovná, ale ale byla taková, že u ničeho moc nevydržela a teďka vlastně u žádného sportu není, ale, ale, pracuje a je šťastná, takže za to, za to jsem moc rád. Musím říct, že ty jsi rodák z Nového města na Moravě, což je mě libé město, protože jsem chodil nebo jezdil lést na nedaleké drátníky, čtyři palice na Vysočinu, miluju ten kraj. Navíc Nové město na Moravě proslavila Martina Sáblíková, která je rodačka z Nového města. A ty se snarodil v Novém městě, Mm -hmm. Jo, přesně. Tam, tam je porodnice v novém městě na Moravě. Jo, tak vlastně. se všem novoměstským. <laughs> tak já myslím, že Martina Sáblíková je taky jakoby ze Žďáru, ale ale vlastně všichni, co se narodí a jsou ze Žďáru, tak se vlastně narodí většina v novém městě na Moravě, protože Fakt? porodnice ve Žďáře není. Takže... Ve Žďáře? Ve Žďáře. Správně, ve, žďáře ne, přesně, ve Žďáru. <laughs> přesně, takže jo, nový město na Moravě asi, nevím, pět minut, pět, deset minut maximálně. 10 km, no, deset, tak. deset minut od. Žďáru, takže uh, všichni, všichni, jezdí, většina jezdí tam. Protože někdo vím, že i mý kamarádi se narodili třeba v Brně nebo takhle, ale, ale většina, většina v tom městě. Tvůj tatišek je generální manažér žďárského hokeje na Bouchalce, to je vzkaz pro uh, pro který se dělal u poutávku. K tomu se dostaneme na buchalkách. Takže tvůj tatišek je generální man manažer uh, Žďárského hokeje. a uh, On dělal hokej, takže tě k němu přivedl? On, on teda začínal, nebo co dělal jako profesionálně, tak dělal uh, vlastně na běžkách jezdil dřív a potom uh, vlastně za jeho, za jeho času, no, když byl mladší, tak ne, neměl moc na výběr měli jiný sporty, které ho bavili víc, ale jakož byl tam od nového města, tak uh, tam měli vlastně středisko, myslím, ležování, takže se dal na to a pak nějak tak hrál celkově hokej, fotbal, ale jako hokej nikdy profesionálně nehrál, ale vlastně od uh, vždycky měl rád mý uh, rodiče nebo vlastně rodina od mý mamky, ty, ty milovali hokej, takže od malička jsem nějak tak uh, chodil na hokej, chodil jsem teda na všechny sporty, ale, ale hokej mě vzal uh, nejvíc. A od kolika let jsi začal, nebo v kolika letech jsi začal? Tak vím, že jsem začal bruslit od, od tří let, myslím, mamka říkala, uh -huh. že jsem o, mě pomalu ještě vozila v kočáře na, na let a tam jsem vždycky šel bruslit, takže o, už nějak tak od tří a, a, a už od malička mě to hodně bavilo, chodil jsem se dívat na zápasy a nějak jsem mu to zůstal. Teď 19. srpna, což mě strašně mrzí, že u toho nemůžu být, bude právě ve žďáře na Bouchalce úžasný zápas, jmenuje se Hvězdy. A budeš hrát ty, jako Martin Nečas, a tvůj tým proti týmu uh, Jakuba Voráčka. A uh, celý výtěžek tohohle zápasu, protože bude nadspanej hvězdama, pokud si dobře pamatuju, tak uh, bude hrát mimo vás dvou Jirka Tlustý, Ondřej Pavelec, uh, uh, Michal Frolík, uh, kdo dál? mi vypadly jména, David Pastrňák, pochopitelně, to bude poměrně jako nadspanej zápas. Celý výtěžek půjde na nadaci Jakuba Voráčka, který se stará o pacienty, o pacienty, s roztroušenou sklerózou a potom na nadaci a teď pomoc, pomoz, Vlastně ve na po, po, popálky. Popálky, Já, vlastně popálený, popálky, popálený. kteří se starají o, o pacienty, kteří byli popálení. A plus teda půjde celý výtěžek na mládež ždářského hokeje. Uh, už máš sestavu? Jo, tak sestavu už mám, uh, už ji mám vlastně, už mám nějak tak hotovou určitě. Je možné, že se tam třeba jedna, jedno nebo dvě jména změní, ale <hým> už, to mám, už to mám hotový. Vlastně většina kluků už je, už je potvrzená a říkám, bude to, bude to, super, že taková akce je zrovna ve Žďáře, kde docela hodně, hodně takových uh, hokejistů, co se k dostanou z takového malého města, začínají a říkám, je to naprosto dobrou věc pro ty, pro ty nadace, vlastně od vodase, plus na ty popálky, které jsou ze Žďáru a mm -hmm. pak nějaký ten uh, zbytek tam na Žďárskou mládež, teda, která, to taky, taky potřebuje a Týmy budou zajímaví, budou, uh, budou tam samozřejmě bývalí hráči z NHL, budou tam uh, hráči... Rodinek, Kaut, Vampola, ty Rodák, ze budou? budou? Budou, Plus, uh, říkám, teďka ještě budeme nějaký jména odhalovat, ještě to není úplně všechno venku, ale uh, budou tam i nějaký, vlastně nejenom, nejenom hokejisti, bude to, bude to i tak jako trošku sloubený dohromady a si myslím si, že to bude zajímavý. To mě strašně mrzí, že u toho nemůžu být, protože jsem zrovna na dovolené a opravdu mě to velmi mrzí. Um, kapacita je 2300 diváků, už je vyprodáno? Vím, že uh, byla ta první vlna těch lízků, bylo to myslím nějak na půlku, ta byla vyprodaná za nějakou půl hodinu, takže to bylo rychlé. a teďka jsou tam ještě, nebo teďka šla ta druhá vlna a myslím, že to ještě není vyprodaný, ale myslím si, že určitě bude až se lidi dozvědě, dozví, co tam bude všechno za hráče a spíš až se tak k tomu dostanou, ještě vlastně je to, já nevím, měsíc a půl do té do akce nebo jak dlouho, nebo skoro, no, vlastně měsíc, měsíc a něco, takže takže a mělo by to být prodaný určitě, a nevím, jestli tam ještě město nějak nedovolí navýšit trošku kapacitu, protože si myslím, že na ten zimák by se dostalo víc lidí a zájem o to bude veliký, takže no, a bude, to, bude to dobrá akce. No a já si myslím, že to bude úžasný. Ještě jsem zapomněl Filip Hronek přijede, Radek Smoleňák. Přijede i Jarda Jágr, se o něm uvažuje. Tak to tobě má, do týmu? To, má, to má vorac, spíš v týmu, já, já jo, on, on, by, on, by mi, hodil tátu, takže já ho úplně tak, no, tak neznám. No. <laughs> ne, omlouvám se. Ne. Takže A já, vyka, mu nebo mu tykáš, když já, to na ledě? já ho nikdy, Já ho nikdy nepo, ne, jako moc nepotkal. Já jsem, nepotkal, jo? Já jsem proti němu hrál jednou v Brně vlastně na Martinu, když měl Martin Havlát konec kariéry, tak tam měl zápas a jako tam hrál jsem proti němu na ledě, ale nikdy jsem si myslím, že ho úplně tak nepotkal, že bych se s ním pobavil, spíš jsem jako horší viděl někde naživo, že hrál, ale, ale vlastně nikdy jsem se s ním nebavil ještě. Ty jsi začínal vlastně ve Žďáře, potom si hrál za Třebíč a pak Kometa. V Třebíči, v Třebíči jsem nehrál. tam jsem hrál jenom tam nějaký byl... jeden, jeden, zápas, že jsem tam byl v Jenom jeden? Ale vlastně do 15. Jsi jsem hrál ve Žďáře, pak jsem přestoupil do Komety, a tam jsem byl od 15 do 18 let, myslím, jo, nějak tak, tři roky jsem tam byl a od té doby jsem vlastně v Americe, ale tři roky, tři roky jsem byl na kometě. Ty jsi byl potom draftovaný jako celkově desátý hráč, ale traktorem Čeljabinsk, je to pravda? Jo, do KHL, no, to byl nějaký. Ale nikdy si tam nešel? Ne, jak tam je v KHL, teďka se tam myslím už aj zrušilo, tam byl draft, který tam jako Ono se to moc neřeší, tam jenom ty, ty, týmy si nějak jako berou práva na ty hráče, kdyby tam šli. A já jsem o tom vlastně ani nevěděl, mě akorát můj, můj agent Mara mi, mi volal asi dva dny po tom, co byl ten draft, mi volal, že jsem byl někde desátý draftovaný tam do, do KHL a jako fakt jsem vůbec jsem ani neuvažoval trošku, že bych měl jít do KHL nebo takhle, ale prostě oni si tam nějak berou ty práva, kdybyste tam náhodou šli a, a takže, takže to úplně nebylo, nebylo ani zů, zásadního. Potom si byl draftovaný jako 12. což je nádherný číslo, do Caroline Hurricanes, tam si tuším čtyři roky od roku 2018. Jo, no, tam jsem byl vlastně draftovaný, pak jsem tam, v začátku jsem tam zůstal, tu první sezónu jsi byl, jsi na farmě v těch Cheekers, nebo... Jo, pak jsem, já jsem byl ještě jednu sezónu vlastně v Kometě potom, tu jsem dohrával vlastně v Kometě a další sezónu jsem byl vlastně na farmě v tom Charlotte Checkers. Checkers. A potom teďka třetí rok jsem letos hrál v Karolině, takže... Není to nepříjemný pocit, když tě jako draftuje jako 12. hráče Karolina a pak tě pošle na farmu? Tak ono je to docela, ono je to docela normální pro ty... Mm. Hlavně pro ty Evropany, vlastně ty, ty Kanaděni většinou zůstají ještě v té juniorce a jako většinou Většinou ty hráči, aspoň na minimálně jeden rok, jsou na té farmě, ale jak jde, samozřejmě někdo tam je rovnou, někdo někomu to trvá dva roky, tři roky, někdo je rok na farmě, takže uh, nějak tak jako určitě, určitě jsem uh, s tím nebyl, nebyl úplně nejšťastnější, že jsem tam šel, ale, ale jak říkám, ten rok mi tam na té farmě nějak pomohl a nějak jsem se tam trošku rozkoukal v té Americe a, hmm. a nakonec, nakonec to vyšlo dobře. Teď v Karolajně jako válíš strašně, protože my samozřejmě tady sledujeme NHL po nocích, my si dokonce i píšem, že vždycky Jasně. ti řeknu super, neči, super. Zbíráš poměrně hodně bodů, což je jako úžasný a podle mě jenom kveteš, zraješ. Ale smlouva s Karolajnou končí a co bude dál? Tak uh smlouva, smlouva končí. Já říkám, teďka jsem byl třetí rok a Carolina vlastně na mě má práva, takže je to vlastně na nich, jak oni se rozhodnou a samozřejmě nějakou tu smlouvu teďka budem, budem domlouvat. Uvidíme, uvidíme, jak to bude ještě. Času, času je dost, ale, ale teď se to nějak začíná řešit a Říkám, uvidíme, uvidíme, na jak dlouho tam budu dál, nebo jak to vůbec bude. A určitě to teďka úplně nějak tak neovlivním. A říkám, ty práva má Karolina a, a, uvidíme do budoucna, ale, ale bude to zajímavé. A chtěl bys zůstat, ne? Asi v Karolíně, protože samozřejmě jsi tam jako druhý domov, znáš spoluhráče a tak dál. Chytil se neuvěřitelně, takže je vidět, že je ti tam dobře. A teď se stěhovat někam jinam. A taky proč, když vlastně jsi jeden z nejproduktivnějších hráčů. Dokonce jsi nejrychlejší hráč v NHL, že ti naměřili 40 něco kilometrů v hodině. Tak, to, to, je pro mě naprosto nepředstavitelné číslo. Tak abych mě začal s tím, jako určitě bych tam zůstat chtěl. A, jasně byl jsem tam už od no, začátku vlastně, své kariéry FNH, ale jsem tam a, a zvykl jsem si tam, je tam a máme se tam hezky, takže a, že zůstat bych, a, bych chtěl a říkám, to není úplně tak na mě, to je spíš na nich. A, nebo tak jako trošku s obou stran, ale, ale oni mají tu, to, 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 právo, to tak větší a, a a o té rychlosti já ani nevím, oni to tam, oni tam měří, máme, máme takový různý ty čipy na, na zabudovaný a oni to nějak měřili celou sezónu, se o tom nevěděl, pak to dali a po sezóně někam na, na internet, takže úplně bych tomu nedal nějakou, a, nějakou, velkou míru, ale samozřejmě je to, je to hezký člověk a to potěší, když to, ještě takhle vidí. Když jsme u těch čipů, já jsem si všiml toho tvýho prstínku na ukazováčku, já teda už jsem trošku jiná generace, takže to vůbec nevnímám a ptal jsem se tě na ten prstínek a ten ti měří všechny hodnoty nebo nějaký data, podle kterých ty se jako řídíš. No ale jako ne, že bych se po nich jako řídil furt, ale určitě se na to podívám, a je to, je to, asi jmenuje se to Oura, No, je to myslím si, že hodně lidí to i docela zná. No, já ne, já to vidím no, poprvé. Nevadí, víš, taková ta mladší generace, promiň, promiň, <laughs> ale... ale vlastně měři, je mladší no, no, ten taky nezná, ale, ale... měří to nějak tak celkově, jako za ten den, kolik spálíte kalorií, co a jak děláte, no, měří to tepy, měří to spánek, ale... Říkám, koupil jsem si to, abych se nějak, tak jako vždycky podíval jednou za čas, jak jsem na tom, že to měří, jako jak spíte a takhle, takže mě to zajímalo a měří to, měří to docela, docela přesně, je to, je to fakt dobrý a jako se podle toho neřídím, že by mi to ukázalo špatný spánek, že, že nemůžu nic dělat celý den, ale, ale Něco, něco to do sebe taky má a, a vždycky se na to rád kouknu. Když třeba si dáš pivo, nerozsvítí se to do ruda, nezařve to, piješ pivo. Jo, vždycky mi to dává, dává mi to šoky do ruky, a že už nemůžu. <laughs> Zavrní to vždycky, ne, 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 takhle ne. Ne, na, na takový večer je to vždycky sundávám. Hamburger nikdy. <laughs> ne, říkám, na takový večer je to vždycky sundávám. A, no to je, to je rozumný. Aby to nepoznalo. <laughs> aby to nezvalo. U té rychlosti, když jsme, když tady byl Kubíček Boráček, což je asi před rokem, tak mi prozradil tajemství, že za sezónu zlomí 32 párů Bruslí. Že přitom startu vlastně zlomí tu brusli v tom komínku, což vůbec nechápu, protože ta brusle je dělaná z nějakých kompozitů, je to úplně hmm. tvrdý, odolný vůči, ranám pukem a tak dál. Což je pro mě úplně nepředstavitelná jako věc, že, že tou silou v těch stehnech zlomí 32 párů bruslí za sezonu. Ty, když máš teda nejvyšší rychlost v celé NHL 40, myslím, tuším, 62, což je neskutečný, to ani na kole nejedu, tak ty to nezlomíš, ty brusly, nebo kolik zlomíš párů bruslí? Tak ono to úplně není tak o zlomení, spíš to o to, že se, že ty, br ty, že ty brusle jakoby uh, změknou a jsou měkčí vlastně, já nevím, řekl bych, když jsem hrál tady v Česku, tak jsem měl snad, uh, já nevím, jeden, dva páry za sezónu a nějak jsem to nevnímal, ale jak se dostanete tam do Zase do jiný trošku ligy vidíte, jak tam ty ostatní hráči to mají, jak je tam neomezený počet čeho, tak uh, je to prostě jiný, jiný pocit. Člověk je má prostě na sobě dva týdny a jak už je pak zvyklý na nový brusle, tak uh, cítí, že jsou trošku měkčí, že tak nedrží že se trošku povolujou, tak, tak si bere, Taky vymění. Bere nový, nový, brusle, ale já, já bych řekl, že já jich mám takých, nevím, 8, 10 párů, možná na sezónu nemám jich 30, mm -hmm, mm -hmm. to už je jako docela, já říkám, každý má trošku, číslo. to už je docela dost, dost, já už za um, zase si v nich trošku uh, no, no, abych, abych měl takovou jistotu v nich, protože pořád jsou to nový brusle, ale říkám, Boras uh, s tím třeba problém nemá, každý to má trošku jinak a, mm a postupem času v týnál určitě si myslím, že začátku takhle neměl, že by měl 30 párů bruslí na sezónu, ale, ale jak říkám, každému to vyhovuje trošku mm -hmm. jinak a, a určitě je to o tom, že, že ty bruslavy měknou. A když jsme u toho materiálu, tak co se týče hokejek, tak těch třeba jako použiješ kolik za sezónu? Tak hokejek dost, no, tak, tak když máme v sezóně 82, 82, zápasů, tak vlastně měním 82 hokejek. Takže na každý zápas jednu plus, já nevím, někdy se změní, zlomí prostě dvě za zápas, takže já nevím, plus playoff by řekl něco tak uh, ke z toho na na sezónu. Nějak tak, jako úplně ne přesný číslo, ale, ale něco, něco okolo toho čísla. Ona ta hokejka totiž z toho kompozitu není taky úplně nejlevnější, že? Ale o to se asi stará um, jo, jo. tým. Jo, tak jo, tohle, to, je, to je všechno na tým, tam máte vlastně uh, je to, je to trošku něco, něco jiného, než prostě tady v Evropě, že máte nějaký omezený počet tady, tady tam, tam, si prostě můžete vzít cokoliv, kdykoliv, takže um, už je to takový, jak řekl bych, rozmazlení, protože tady, tady, v Česku prostě, když jsem dál s hokejkou, tak uh, to člověk třeba ani jako nepozná, ale pak, jak prostě máte tu možnost mít na každý zápasnou na tak cítíte, že tam prostě, že tam letí o, nějakou, o nějaký kilometr za hodinu rychleji a je to prostě trošku jináčí a, a, prostě, když máte tu možnost, tak si tu hokejku určitě vezmete. Hmm. To je neuvěřitelné. On, ono se říká taky, ty jsi pravák v podstatě, takže máš hokejku na pravé straně. Ono mm -hmm. se říká, že ty praváci jsou šikovnější, je to pravda? nebo to... Tak nevím, jestli nevím, jestli šikovnější, ale, ale myslím si, že jich je určitě, určitě méně, méně. že je to, je no. to taky trošku zácnější, protože uh, prostě v tom týmu, jako třeba na přeslovce, prostě potřebujete vždycky mít nějaký dobrý opravák na straně, protože nevětšinou se nehraje s dvou levákama jako na Jasně. těch stranách, takže, takže musí se nějak dobře zkombinovat a jelikož těch praváků je, je méně, tak bych řekl, že je to taky vzácnější. No já si pamatuju, ono už je to teda nějaký rok, je to 2008, když se natáčel seriál Poslední sezóna, tak jsme vlastně hráli s týmem První dvě pětky, které hráli v Nagánu, já s Martinem Dejdarem, tedy Martin Dejdar se mnou, a byli jsme právě v tom Jáger týmu. A v první pětce byl Martin Straka, Martin Dejdar jako na centru a na pravé straně Jarda Jáger. A v druhé pětce jsem měl vlevo Martina Ručinského, já jsem byl na centru a vpravo jsem měl Petra Nedvěda. A Petr Nedvěd přišel a říká: Hele, já jsem zvyklý hrát střed, takže běž na Jo, ty vlastně nemůžeš kvůli těm kamerám, kvůli buli, uh -huh. tak jak odehraješ buli, tak se dej napravo A já říkám: OK, a co, a co mám dělat? A on se na mě podíval, jak na debila a říká: No, hraj pravý křídlo. Takže jak půjde Jarda Jágr z ledu, tak ty jdeš na led. Takže já jsem vlastně náhradník za Jarda <těk> no, Jágra, což jako velmi rád používám tuhle historiku, protože je to strašně vtipný. Pochopitelně jsme tam jako vláli s tím Martinem, ale Jirka Hrdina, který byl tehdy supervisor toho zápasu, tak po první třetině řekl, že můžeme hrát dál, že to je jako dobrý. Já se těším, že si budeme povídat dál. Martin Nečas je s námi dneska na Place. A jsme zpátky, vážení posluchači. Středa, 13. července, stanice Radiožurnál se strašně špatně vyslovuje. Speciálně, když jdeš večer předtím třeba na jedno. <laughs> Radiožurnál. Pro ty z vás, kteří jedou v autě, tak najdete tuto stanici pod zkratkou RZ Sport. A mým dnešním Vzácným hostem je Martin Nečas, můj jmenovec, to znamená útočník Karolajny Hurikens. Mám tady pro ty, kteří se z vás dívají i na, na kamery, tak mám od Martina dress z Karolajny, Hurricanes i podepsaný takže nás, s má nám. To je směř. přesně tak. Jenom tu smlouvu nějak jsem nenašel, jsem nějak zašantročil. Vzpomínám si na tu chvíli, kdy jsme se potkali poprvé, vlastně bylo to rok 2019, hráli jste ve Filadelfii a já jsem požádal Kubíčka, Voráčka, a tě přivede, protože samozřejmě jsem tě toužil poznat a toužil jsem mít od tebe dres. To si byl ještě 19 letý kluk, tam přišlo takový vyžle, tak no, vyžle, no, samozřejmě no, jsi udělaný chlap, vysoký, ale vlastně dodnes vzpomínám na to, že to byla velmi vtipná, že to bylo vtipný seznámení. Jo, tak... Uh... Nejsme rodina? <laughs> já to nevím, to není úplně otázka na mě, ale... Ale jo, to je ono, jo. tři roky zpátky, když jsem vlastně přišel do NHL, tak v té době jako byl jsem, byl jsem taková vyžle, měl jsem, já nevím, jako fakt, <laughs> i jako kilově jsem měla nebo 5-6 kg takže uh... Celkově prostě já jsem uh, uh, dospíval jsem trošku díl v, ta, v takovémhle těm uh, říkáme, jak jsem vyrostl, jako jsem až nějak uh, trošku později, plus nabídání té váhy taky, takže uh, jsem byl vlastně draftovaný, tak jsem měl nějakých, já nevím, třeba. 73-74 kilo. A teďka, já nevím, 90, takže. Mm. Takže, za těch, takže nabíráš svalovinu. Za těch, za těch pár let se to trošku změnilo a, a z toho malinkého klučíka, co jsem býval, tak, tak jsem trošku vyrost. Můžu říct vlastně, že jsi získal nějakou, nějaký sebevědomí a vlastně se zabydl v té Karolajně, protože je to vidět na tvých výkonech, na tom, kolik dáváš gólů za sezónu 40-41 gólů což je velmi slušný číslo, že se jako zabydlel a už se tam cítíš v podstatě jako doma? Jo, tak uh, bylo to fajn, spíš uh, myslím si, že, že tak mít cíle, a myslím si, že ten potenciál by mohl být trošku i vyš, vyšší než to, takže uh, určitě do dalších sezon se, se, snažím, aby, abych to, abych to pořád zlepšoval, abych byl každým rokem uh, lepší, jakož, uh, myslím si, že určitě ty, ty, nejlepší roky mám ještě před sebou a, a no, říkám, už jsem tam byl třetí rok, teďka, teďka mi konč, nebo skončila ta nováčko, nováčkovská sklouva, a, budu podepisovat novou, takže a, říkám, a budu se snažit nám zlepšovat a abych a byl lepší a lepší. Nutno podotknout lepší a lepší. Ty už jako za dorost máš jeden titul, za Kometu, potom si dělal Kapitána v osmnáctce, za repré, potom máš dva tituly s kometou, už jako za, uh, za ligu, vlastně velkou, jak se jmenuje ta liga? Extraliga. Extra, liga, extra, extra liga, liga. <laughs> Já v tom mám vždycky strašný <laughs> nepořádek, jasný. protože se to jmenuje po různých sponzorech. Extraliga ledního hokeje, tam máš dva tituly s kometou, Potom si vyhrál s Repre Memorial Ivona Hlinky. Jo. To se stalo snad poprvé. Jo, takže... jo, jo to bylo poprvé. No. A potom máš Kalderův pohár. Tak už toho máš poměrně hodně. Jo, tak ten Cup. Já jsem tam měl vlastně takovou, měl jsem šňůru, že jsem tam měl vlastně od toho dorostu, vlastně začal jsem dorostu ten titul a pak jsem šel vlastně do Ačka, to jsme vyhráli dvakrát za sebou. Pak jsem měl vlastně v té AHL tu sezónu, to jsme vyhráli taky, tak škoda, škoda, že pak nepřišel tam Stanley Cup, no, ale, ale říkám, tak to, ne, to, je, to je, taková ta trofej, která je nejtěžší vyhrát a, a, říkám, budu se, budu se snažit a doufám, doufám, že se to budoucnu povede vy jste nehráli vůbec špatně jako Karolajna, byli jste v semifinále, je to tak. Proč jste nepostoupili jako dál, co se tam stalo, nebo prostě byli lepší? Tak to je to nejhorší, jako to, to šlo nejvíc, <laughs> že lepší, lepší nebyli, jako, a, hmm. jako lepší tým určitě nebyli, ale, ale zvládli to líp, no. zrovna v tu, danou, v tu danou chvíli prohráli jsme s Rangers vlastně v sedmém zápase a hmm. v té sérii rozhodovali přesilovky, no, ty, ty speciální týmy, kterými jsme, my jsme dobrý neměli, oni jo, a, a, v tom playoff většinou ty, ty přesilovky rozhodují. Ty přesilovky, to je vůbec zapeklitá věc, jako aby člověk udržel ty nervy na úzdě, dejme tomu neoplácel zpátky ten faul, je, je, to těžký se ovládnout a říct si, ne, teď to neudělám, že bych oslabil ten tým a půjde ven von? No tak uh, určitě, kor, kor, v tom playoff, jako když člověk udělá nějaký foul v základní části, jak to není, není tak hrozný, ale v tom playoff jsou, uh, jsou prostě tyhle goly v těch přeslovkách hrozně důležitý a, a jakmile dá někdo v playoff ten první gol, tak, tak, hnedka je na koni, cítí se, cítí se víc sebevědomý, sebevědomý a, a je to na velký... psychickou výhodu. No, přesně, je to, je to velký rozdíl, takže, takže ty fauly jsou tam uh, a jsou tam, jsou tam špatný a, určitě nějaké oplácení se tam nehodí. Vím, že to taky potkalo naši reprezentaci vlastně teď na mistrovství světa, i když jsme získali bronz pod vedením Kary Jalonena, ale asistenti byli Libor Zábranský a Martin Erat. Martin Erat s tím si ještě vlastně hrál za kometu pod Liborem Zábranským. On potom Libor na nějakou chvíli odešel a kometa nějak ztratila kouzlo a pak se vrátil a zase kometa vyrostla. Je postavená kometa na Liboru Zábranském? Jo, tak já si myslím, že určitě, určitě tam o uh, od doby, co tam tomu máčku přišel a celkově jak to tam řídil, jaký tam sestavil tým, už uh, vlastně za tomu hrozně vděčím, že tam dala i šanci mě, když mi bylo vlastně 17. A uh, celkově si myslím, že, že ta kometa tam šla hrozně nahoru. Uh, vždycky to bylo město, kde, kde prostě fanoušci tam hokej milovali a, a, byla tam radost hrát, ale pod ním se to ještě ještě o něco prostě zlepšilo, dal tam, dal tam, tomu takový ten, takovou tu třešničku na dortu a, a ty dva tituly se tam udělali a to bylo, to tam fakt bylo obrovský v tom, v tom Brně, tam tím žil snad každý každý, co tam bydlel a, říkám, tomu, tomu klubu hrozně pomohl a, nadále pomáhá. A Martin Erat tehdy vlastně navrátilec NHL, protože hrál za Nashville, za Washington Capital, za Arizonu Coyotes, tuším se svým zakouřeným plexisklem, si vůbec umím představit, jak se s tím hraje, s tím zakouřeným plexisklem, tak byl vlastně matadorem té komety a táhl i ne. Jo, tak já jsem měl to štěstí, že se mě ještě vzal tak, jako řeknu, po že jsem byl prostě mladý, jak jsem Tomáčku jsem dal první rok a, a vlastně hrál jsem dokonce s ním, takže takže jsem se od něj učil, učil nějak tak všechno od, vlastně od těch 17 let, ty dva, ty dva, roky v kometě a, a říkám, to, to, byla další velká část, proč, proč ty, proč, ty, dva tituly v kometě byly, protože to tam táhnul a a samozřejmě, ten tým okolo něj byl postavený výborně a, a byl tam takový ten lídr společně, řekl třeba s Laušem Čermákem, který byl v kometě dlouho a, a dalšíma. Souhlasíš s tím, že kometa má nejlepší fanoušky v celé Extralize? Jo, souhlasím, souhlasím určitě. To je jako atmosféra neuvěřitelná. Určitě za prvý bych nemohl říct nic jiného, protože mi tam nesnášeli, ale za druhý. <laughs> nesnášeli tě? <laughs> ne, říkám, že kdybych řekl něco jiného nesnášeli a za druhý za druhý je to fakt pravda, protože protože ta, ta fanouškovská základna je tam výborná, už jenom a, fakt si pamatuju ještě teď, když jsem teď byl fanhal letos, tak tak a, normálně tam přijížděli, přijížděli, tam fanoušci komety, úžasný, na mé. na rozbrusení byly zaplexy tam a, a, vlastně s, a, s českými vlajkama, s drezama komety, takže určitě, určitě, to vždycky potěší, potěší, že prostě ty fanoušci jsou takhle, takhle rozlehlí a, a bylo tam skvělé. A vnímáš fanoušky, když seš na ledě, že třeba víš, že za plexy stojí tvůj táta nebo máma nebo tvůj kamarád a teď ti fandí. Vnímáš to nebo se soustředíš v podstatě jenom na ten led? Tak, tak hokej se pro fanoušky, že takže to určitě bez těch fanoušků by to nebylo takový a jako rodiče nemoc nevnímám, protože ty většinou, že jo, sedí někde, někde trošku jinde, ale tak ty fanoušci, ty fanoušci jsou přímo na ten plexy a když tam takhle vidíte, jak je to určitě hezký. A... Když třeba na rozbrusení, tak jim určitě hodíte nějaký půk nebo dáte jim hokejku a mají z toho radost a, a říkám, no, hokej, hokej se hraje pro zábavu, samozřejmě nejenom pro zábavu, ale já to já to beru tak, že, že se tím chci bavit a, a, a mám to tak postavený. Tak si dáme písničku a budeme si povídat dál. Martin Nečas je dnes s námi na place. Pavel a Martin Nečasové jsou dnes s vámi na place. Vážení posluchači, Martin Nečas, hokejový útočník z Karolajny Hurikens je naším dnešním hostem. Martine, probrali jsme tvůj klubový život, tvůj život v Americe, i když toho jsme se taky mohli ještě trošku dotknout, ale teď ta reprezentace. Bylo mistrovství světa v Tampere, nebo ve Finsku. Ty si vlastně dohrával ještě v NHL, takže proto si nepřijel. Jo, tak, vlastně první kolo jsme vlastně hráli s Bosnem, tam jsme vlastně vyřadili zónu na pastu, takže pasta, pasta na mistrovství dojel, takže jsme, vlastně, jsme možná českým fanouškům udělali radost. A, to byl dobrý tah. A, a, takže šli jsme do druhého kola, tam jsme hráli na sedm zápasů, což už šance, šance, bohužel jsme vypadli a šance na mistrovství už taky bohužel nebyla. Takže bohužel, no bohužel vyšlo to blbě, že jsme vypadli ve druhém kole a ještě na to mistrovství se nemohl, nemohl přijet, protože no, samozřejmě vždycky, vždy, pokud by byl zdravý, jak bych se na to mistrovství těšil a už nám prostě tam ta parta těch kluků a, a rád za ten český národ je, je, je výborný. Je to skvělý, jo, protože třeba Radko Gudás, ten řekl, že ho to strašně mrzí, že třeba nemohl přijet. Na jeho bodičky bychom se strašně rádi těšili, protože to je teda kouzelník, jako s, co on dělá s těma bodičkama. Oni vlastně vyhráli Florida Panthers vyhrála základní část, tu východu Atlantickou, vlastně vůbec úplně celou Ameriku, oni měli snad nejvíc bodů a potom to hned projeli a jeho to vlastně mrzí, že nemohl na mistrovství světa. Jo, tak já říkám, většina, myslím si, že většina kluků to tak má, protože za prvý, za prvý se vidíte s těma, s těma českými klukama, s kterými se přes tu sezónu moc nevidíte a, a, parta je tam vždycky výborná, já jsem tam byl jednou, ale znám to, jak z to jednou, co jsem byl na tom mistrovství, tak i, i prostě z juniorských mistrovství. Vždycky se tam člověk těší a, a hrá prostě za to Česko. Je, je prostě, řeknu, řeknu to nejvíc. A, a spojit to s, prostě s, tou, s tou partou těch kluků je, je, je fakt výborný. Teď se tě zeptám. Jsme hokejový národ. Máme tady ohromný jména hokejový. Opravdu legendy a to už snad 60 let, že jsme považovaný tahle malá země za opravdu velikány v hokeji. Teď nám dělá šéf trenéra Finn, Kari Jalonen. Jeho asistenti jsou teda už zmiňovaný Libor Zábranský, Martin Erat, generální manažer Petr Nedvěd. Myslíš si, že je dobře, že nám trénuje národák Finn? Tak uh, už asi bylo potřeba něco změnit, protože. Říkám, poslední roky to v, uh, moc, týdne pranašlo. myslím, že jsme udělali medaily po deseti letech, nebo po, mm, po, po, po jak dlouho, po dlouhé 11, době. 11, no. mm, v roce 2011, 2010, 2011, tam jsme brali, no. to bylo Německo, Slovensko, jo. takže je to 11 let. No. Takže uh, po dlouhé době se podařilo vyhrát medaile a, a co jsem slyšel, tak jako uh, někteří se recenze na něj, tak uh, takže byl, že byl dobrý Já samozřejmě se doplnil s těma dvouma českými trenéry, což byl a Libor Zábranský a Martin který, který, tam zase prostě mohli říct něco česky a, a, myslím si, že celkově s tou angličtinou nikdo z kluku nemá problémy a, a, vyšlo tak dobře, takže jsem za to rád a, a takový dobrý trošku restart, když a trošku se mi říkám, všude se měl obsát, a kdyby to byl restart českého hokeje, že, že už jsme zpátky na tam, kde jsme byli, jako, tak si nemyslím, že to úplně je. Je to, je to taky dobrý začátek toho budovat zase, co, co tady v Česku bývalo dřív a a říkám i pro ty mladé kluky, co to vidí, že se zase vyhrála medaile, tak je to, je to super a taková motivace do, do budoucna. Musím teda podotknout, že pochopitelně chybili rusáci a bylo rusáci, takže ti bělorusové tolik až třeba ne, ale ti, ti rusové jako to je hodně silný soupeř. Myslíš si, že to ovlivnilo? A vůbec, jak se na to díváš, jako že, že se vyloučí hráči jako z mistrovství světa nebo teďka Wimbledon, že jo, bez Rusů? Přijde ti to jako fair, nebo? Tak, tak určitě to ovlivní, protože Rusáci jsou vždycky, vždycky, dobrý na tom mistrovství, že jo. A jeden, jeden, z nejlepších týmů mají, takže, takže určitě to ovlivnilo, ale ale tím bych neschazoval tu, tu medaili čechu? Prostě. No to, to v žádném případě to, nechci schazovat, říkám, to je jako vydřený samozřejmě. Ale... Určitě říkám, říkám, že někdo, někdo na to možná trošku narážel, a, jak s fanoušku, a takhle, ale, ale určitě ta, ta byla, byla, důležitá pro český hokej. Kluci, kluci se jí vydřeli, takže, takže to bylo super. A, a pak uh, vůči těm uh, ruským sportovcům určitě je to těžké, protože ty, ty, sportovci za to prostě nemůžou, že, jo, že nemůžou tak, ten, no. Třeba ten Daniel Medveděv na ten Wimbledon nemohl, hmm. i když vlastně, nevím, jestli zrovna v tu dobu byl jednička, no, jednička na dvěbříčku a... Je. Ještě se nerozdávají body za ten Wimbledon. Ještě Bimbledon, se ne, no, přijde úplně Takže body jako je to Takže je to těžký, protože samozřejmě hmm. uh, oni, oni nic z tohle, co neprovedli. se v tom světě, světě děje, tak uh, oni neprovedli a a použil za to pikají, no, ale ale říkám, to je otázka na na, na, někoho vyššího, ale, no. ale je, to, je, to, škoda, protože je tam Wimbledon a všechny ty ostatní sporty to trošku hmm. ovlivnil. Hmm. Je to strašně kontroverzní téma, já vlastně taky nedokážu říct, na jakou stranu se připojit, já chápu, že na ty Rusy je vyvíjený tlak na všech stranách, aby, aby toho nechali, zbalili hmm. se a domů. A na druhou stranu za to můžou lidi, kteří jako mají třeba svou sportovní kariéru rozjetou a nemůže v ní pokračovat, protože jeho národnost je Rus, že jo. Je to, to necháme na někom jiným, já jsem se toho chtěl jenom dotknout. Teď v červnu proběhla valná hromada, eh, respektive volba nového předsedy eh, hokejového svazu, kterou vyhrál Alois Hadamčik. Sledoval si to? Jo, tak jako viděl jsem, viděl jsem, že vyhrál. A, samozřejmě slyšel jsem nějak tu jeho filozofii, jakou by, jakou by chtěl jít a a uvidíme, myslím si, že, že by to pro ten hokej a, mohlo být dobrý, a Uvidíme, co se tak změní. Já říkám, a já jsem úplně tak všechno všechno neviděl, ale viděl jsem, že to vyhrál on a já říkám, a těším se na to, co, co bude, snad to nějak změní, protože ten český hokej, hlavně od té mládeže, změněný trošku musí být a, a už jenom a říkám, prostě z těch. A, Jsi zase z menšího klubu, takže nechci, nechci to nějak potlačovat, ale hodně, hodně těch uh, hráčů, co právě hrajou Fenhal, tak začínají v menších klubech mm -hmm. a ty, ty si myslím, že by měli podporovaný víc. Uh, víc s má peněz má z toho svazu, protože, uh, říkám ti, tě, hroznost těch hokejistů, kteří se někam dostanou, jsou právě z tady těch menších. Ptal jsem se tvých kamarádů a kolegů, když jsme byli v Mikulově na právě fotbalovém turnaji pro kluka Puka nebo hokejky pro kluka Puka, tak jsem se ptal, tvých spoluhráčů vlastně z národňáků, co si myslí vlastně o té nové volbě předsedy a e, hodně z nich teda se v podstatě jako bálo vyjádřit k tomu, a, ale Jirka Hrdina, který se neskrývá se svými názory, tak a já s ním souhlasím a řeknu to na hlas, že když vlastně skončil Tomáš Král jako předseda, extraligy, tak tím pádem měla skončit celá ta uh, valná hromada, nebo uh, ten výkonej výbor, kde je deset jako, členů. Mm -hmm. A tím se to mělo uzavřít a vlastně zvolit úplně nový uh, výkonný výbor hokejového svazu, včetně s předsedou. Co si o tom myslíš? Tak uh, já nevím, no asi, asi by to bylo uh, určitě dobrý, aby si tam prostě ten uh, pan Hramčík přivedl prostě lidi, co on uh, on uzná za vhodný, jelikož ten šéf bude. A říkám, třeba se ještě něco takového stane, já vůbec nevím. Popravdě teďka nevím, jak, jak to bude, co, co, má za nějaký první kroky, co budou. A co budou, takže teďka jsem se v tom úplně jak neorientoval a uvidíme, uvidíme, co, co přivede on, takže, mm. takže bude to zajímavý a já říkám, já je mi úplně jedno, kdo tam je, hlavně, hlavně ať, ten český hokej jde za trošku i dopředu. To je právě e, téma. Já nechci rejpat do vosího hnízda v žádném případě, ale e, když se tady bavím s klukama, hokejstama, tak všichni tvrdí, že vlastně ten, ten to, to podhoubí nebo ten základ českého hokeje vzniká právě už u těch dětí, u mládeže juniorky. A to je strašně často kritizovaný téma právě v Čechách, že ta juniorka je nabobtnalá, tak, takže tam ta kvalita upadá. Mhm. E, mládež v podstatě v dnešní době co si budem povídat, to není žádná hitparáda, protože těch kluků, co chodí na hokej, je rapidně méně, než dejme tomu před 30 lety. Ehm, potom už je ten vrcholek, že jo, to je ta repre nebo extra hokeje, kde je spousta cizinců, pochopitelně, ale e, ty, když si začínal, tak přece jenom o ten hokej byl větší zájem. Třeba například ve Žďáře. Tak jako já si myslím, že zrovna, zrovna tam nebo na takových těch menších klubech tam možná ten zájem je, ale je to spíš o tom, že že pak prostě přijdete do extraligy mladšího rostu, nebo vlastně teďka už to musíme jenom dorost, jiné roky a tam je prostě, já nevím, 30 týmů a, a bohužel tam ta konkurence není, takže na uh, to, jak jsme prostě malá země, tak těch týmů je tam hrozně moc a ta konkurence mm, tam není a vždycky mm. je to o té konkurence, když prostě řeknu, když. Uh, půjdete na trénink a ty kluci v 15 nebo 16 mají jasné místo v, sou, v sestavě. A ví, že budou hrát tu nejvyšší ligu bez toho, aniž by se nějak snažili, aby dělali něco naplno nebo navíc, tak, tak je to prostě úplně, úplně špatně. Že jo? Protože měli by hrát ty, který prostě si to zaslouží, a ne, že tam jsou jenom do počtu. Hmm. No, já si právě, ona je to strašná řehole, že jo, co si budem povídat, protože bratranec se celý život vinoval hokej, pak se nedostal do VTJ a praštil hokejkou vozeť a tím to skončilo. Já jsem taky se toho tak trošku dotkl ve 12 letech, což už bylo pozdě, pochopitelně, ale to je každodenní dřina, každodenní ranní vstávání, protože ještě jsou ty pro děti ty tréninky třeba v 5 v šest ráno před školou, což je totální peklo. Pak ty rodiče jedou na víkendy, na ty všechny turnaje. Jako, to muselo být velký odříkání, ne? Od tvýho táty Martiny a mámy Martiny. Tak, <laughs> uh, tak uh to odříkání určitě, hlavně pro ty rodiče. Já myslím, že já jsem se o to, já, se, já na to vzpomínám úplně v nejlepším, co může být. Jako já jsem se tím hokejem od malečka bavil, měl jsem tam vždycky tu partu okolo sebe, na kterou jsem se hrozně těšil. A, a, jak tréninky, tak, tak, prostě ty turné zápasy mě hrozně bavily. A, Prostě pak, pak taková ta tvrdší dřina začíná od nějakých těch 15-16 let mm, už. To prostě do toho musíte dát, aby šlo od aby prostě jste se někam dostal. A, a celkově prostě mě ten hokej hrozně bavil z toho, že prostě ta parta tam byla dobrá a ty, ty prostě ty tréninky. A bylo to tak, jak to bylo a sice toho bylo hodně, ale na druhou stranu pro mě to byla vždycky zábava a zábavu ten hokej mám doteď. Martine, já jsem strašně rád, že jsi přišel k nám na plac. Já ti přeju, a ti vyjde nová smlouva, pokud možno v Karolajně. Děkuji ti moc, že jsi přišel, držíme hodně, hodně palce, a jenom rosteš dál a dál, ať dáváš co nejvíc gólů, těšíme se na repre a těšíme se hlavně, i když bohužel tam nebudu, 19. srpna ve Žďáře nad Cázavou bude utkání hvězd Kuba Voráček versus Martin Nečas a jeho týmy. Ještě ukážu ten dres, pro lidi, kteří se na nás dívají na kameře. Představ si, jel jsem, je to dva roky na hokej do Berouna na jedničku na golf na zamrzlej rybník a vzal jsem si tento dres. A to jasně. jsme hráli v pondělí ve 3 a já jsem se vrátil ve středu v sedm večer. <laughs> Takže tento dres <laughs> už leco zažil. Těch, těch, Martine, těch. díky moc, měj se krásně a ať se ti daří. Děkuji moc, hezky na viděnou. Martine, čas byl dneska s námi na place.